It's good to be back with you today. Jsem rád, že můžu být zase s vámi. We'll make some more progress this morning and this afternoon. Dnes dopoledne i odpoledne budeme pokračovat v našem kurzu. This morning we're still looking at some broad topics related to marriage. Dnes ráno se ještě pořád budeme věnovat některým širokým otázkám souvisejícím s manželstvím. And that's before we get more specific. Až potom se dostaneme ke konkrétnějším věcem. But believe we're on page 8 of your syllabus notebook. Na straně 8 v našich poznámkách looking at the purposes of marriage. Začíná část nadepsaná jako účely manželství. This will again summarize some things that we have touched on. Znovu teď budeme shrnovat věci, kterých jsme se už včera dotkli. But to perhaps put it in different terms. Ale použijeme možná jiné výrazy. And at the same time take us a step further in our study. A zároveň se posuneme o pár kroků dál v tom našem studiu. I read somewhere where someone compared marriage, building a marriage, to building a house, a comparison. Když jsem četl srovnání budování manželství k budování domu. And you have to have a good solid foundation. Kdy je zapotřebí mít pevné základy. And then you have all the framing and the superstructure that goes on that foundation. Potom na tom základě se staví hrubá stavba. And then a lot of important elements like the painting and the decoration and everything else that completes the house. A potom je třeba dodělat spoustu těch dalších menších věcí, jako omítky, malby, dekorace. In a similar way, we're building a marriage here. Podobně to funguje s manželstvím, i to musíme budovat. And especially this morning, we're talking about some foundational elements of the house. A dnes ráno se budeme obzvlášť zabývat, dalo by se říct, základy toho domu. Before you build a foundation, you need to prepare the ground. Samozřejmě předtím, než začnete stavět základy, musíte připravit zem. You've got to make sure the ground is leveled and cleared before you pour the cement of the foundation on there. Musíte se postarat o to, aby to bylo srovnaný, aby to bylo vyčištěný, až potom tam můžete nalít beton. I think that's a good comparison to what we're doing this morning. A myslím, že to je docela dobré přirovnání k tomu, co dnes ráno budeme dělat. We're preparing the ground. Připravujeme si podloží. Before we pour the foundation. Předtím, než tam postavíme základy. And by preparing the ground, we're going to talk about 3 purposes for marriage. A tak teď budeme mluvit o 3 účelech manželství. And when couples are having struggles, they're violating potentially one of these purposes. Obvykle, když dojde k nějakým problémům v manželství, je to proto, že v tom manželství nedodržují nebo porušují jeden z těch účelů. Of these 3, I'm going to talk about the first one the most. Z těch 3 se nejvíc budeme věnovat hned tomu prvnímu. Marriage is created for companionship. Manželství bylo stvořeno proto, aby lidé měli společenství. Now there are several verses that help us understand that. Najdeme v písmu několik veršů, které nám pomohou pochopit tenhle účel. A couple we have already made reference to. Několika z nich už jsme se zabývali. In Genesis chapter 2 verse 18 in the creation of woman. Třeba Genesis 2:18, kde se mluví o stvoření ženy. A woman created to be a helper for the man because he was alone. Kde je napsáno, že žena byla stvořena, aby byla pomocí pro muže, protože muž byl sám. It was not good for him to be alone. A nebylo dobré, aby byl sám. And then in Malachi chapter 2 verse 14. Potom v Malachiáši 2:14 there's a statement about companionship. I tady máme napsáno něco o schválně, co máme o společenství. Tady máme družku použitý. Já tady mám slovo družku. So Malachi 2:14 at the end of the verse. Malachiáši 2:14 až konec verše. There is this idea of this man's wife being a companion by covenant with one another. Zde se mluví o tom, že žena je mužovou družkou na základě smlouvy. And there are other verses that give us the same idea. A našli bychom i další verše, které nám předkládají stejnou myšlenku. But we need to understand what do we mean by being companions with one another. Je třeba ale, aby jsme pochopili, co se tím myslí být družkou nebo druhem pro sebe navzájem. Well, you have some information in your notes there about what the Hebrew term actually means. V vašich poznámkách najdete vysvětlení toho, co znamená hebrejské slovo, překládané jako družka. There's more than one way to say it. Je několik různých způsobů, jak to popsat. It's the idea of being knit together.
Nese to slovo myšlenku být spolu svázáni. Or joined in such a way that you have intimate fellowship. Nebo být s někým spojení způsobem, který mezi vámi buduje intimní společenství. So this is talking about the deepest kind of friendship possible. Mluví se to o vůbec nejhlubší rovině přátelství, jaká je možná. And it's not just based upon attraction physically to one another. Přátelství, které není založené jenom na fyzické přitažlivosti, but it's talking about an interest in the person himself or herself. Ale na základě zájmu o toho člověka samotného. In Proverbs chapter 5, v přísloví 5, Solomon is writing to his son, kde Šalamoun píše pokyny nebo rady svému synu. And this whole chapter has to do with keeping himself, the need to keep himself pure. A celá tahle kapitola, v přísloví ta 5. kapitola, je vlastně věnována tomu, aby si zachoval čistotu. So I think it's verse 18 perhaps in Proverbs. Měl by to být verš 18. Proverbs 5:18, does it talk about rejoicing in the wife of your youth? Kde říká svému synu, raduj se z ženy svého mládí. Now again, this is in the context of rejoicing in her physically. A znovu to se vztahuje i na radování se z ní fyzicky, tělesně. And that's what the language of verse 19 is about. A o tom mluví potom i ten verš 19. But in verse 18 he says rejoice in her. Nebo nejenom fyzicky, o čem se mluví ve verši 19, ale v ní samotné. In other words, it's more than just something physical. Jde tu o něco víc, než jenom o něco tělesného. There certainly can be strong physical attraction. Rozhodně mezi nimi může být velká fyzická přitažlivost. There's nothing wrong with that. A na tom není vůbec nic špatného. But companionship is something beyond that. Ale společenství je ještě něco trošku víc než to. The closest kind of friendship possible. To nejúžší možné přátelství. Now there are several implications for a marriage because of this companionship. A z tohoto společenství, z roviny společenství pro manželství vyplývá několik skutečností. Look at Genesis 2 verse 24. Můžeme se podívat do Genesis 2:24. This is a statement made at the end of the discussion of the creation of woman. Tohle je výrok, který zaznívá na konci popisu stvoření ženy. So let's read Genesis 2:24. Takže Genesis 2:24. Proto muž opustí svého otce i svou matku a přilne ke své ženě a budou jedno tělo. Now this is not Adam talking here. Tohle ale neříká Adam. This is the commentator. Tohle říká ten, co popisuje tu událost. The writer of the book. Pisatel knihy. And that would be Moses. Což je tedy Mojžíš. So God is speaking through Moses here something about marriage. Bůh tedy skrze Mojžíše zde něco říká o manželství. And this is a very foundational verse for marriage. A pro manželství je tohle úplně ten nejzákladnější verš vůbec. And so at the end of verse 24 it talks about the two becoming one. A na konci tohoto verše se mluví o tom, že muž a žena se stanou jedním tělem. So a biblical marriage is not just two people living in the same house but living separate lives. Biblické manželství tedy není o tom, že muž a žena spolu žijí pod jednou střechou, ale každý si žijou svůj vlastní život. There's a strong word in this verse. V tomhle verši je totiž použito silné slovo. It says that they cleave together, they join together. Které říká, že přilnou k sobě, že se spolu přilepí. And the Hebrew term is very strong. To hebrejské slovo je velice silný. It literally means to be glued to one another. Doslova to znamená slepit dohromady. And so they become what's called one flesh. A stávají se díky tomu jedním tělem. And that is a partnership. Je v tom určitá rovina partnerství. But it's a very comprehensive partnership. Ale takový všeobjímající partnerství. Now, to understand what one flesh means, we need to first say what it does not mean. A abychom pochopili, co znamená jedno tělo, je nejdřív důležité podívat se na to, co to neznamená. It doesn't mean that the two people, husband and wife, lose their personal identities. Neznamená to, že by muž a žena přišli o svou osobní identitu. It doesn't mean a total loss of individuality. Neznamená to ztrátu osobnosti, individuality. You can be one flesh and still be different in many ways. Můžete být jedním tělem a přesto být v mnoha ohledech rozdílní. Just like the body of Christ. Stejně jako tělo Kristovo. When we look at in 1 Corinthians and in Romans on the subject of spiritual gifts, když se v knize Římanům a v 1. Korinským mluví o duchovních darech, we realize that the people in the body are all different.
Dočítáme se tam a vyznívá z toho, že lidé v těle Kristově jsou všichni rozdílní. They're gifted in many different ways. Jsou obdarováni mnoha různými způsoby. And even if they have the same gifts, there's still difference. A dokonce i kdyby měli stejné dary, přesto mezi nimi pořád budou rozdíly. The intensity of those gifts or the ability to function in those gifts will be different. Míra obdarování nebo způsob, jak budou schopni používat, se vždycky bude lišit. And the various ministries that they're involved in and how they use that giftedness could be different. A stejně tak i služby, ve kterých budou používat tyto své dary, se budou lišit. And yet there's unity. A přesto mezi nimi panuje jednota. It's one body. Je to jedno tělo. Just like the parts of the physical body. Stejně jako jednotlivé údy skutečného těla. We're made up of a lot of different parts. Naše těla jsou složená ze spousty různých částí. And these different parts have different functions. A každá z nich má jiný účel. And yet the body is one whole unit. A přesto tělo je jedním celkem. Well, it's just like that in marriage. A stejně tak to má být v manželství. A husband and wife can have different ideas on things. Manžel i manželka se mohou lišit v názorech na různé věci. They may have different interests. Můžou mít různé zájmy. They may have different gifts. Můžou mít jiné obdarování. They have different personalities. Jiné osobnosti. The things they like and dislike could be different. Někdo bude mít rád to, druhý bude mít rád ono. So we don't say that they're clones of one another. Neznamená to tedy to, že by byli klonem jeden druhého. Now, as I mentioned to you, my wife and I have been married 34 years. Jak už jsem zmiňoval, se svojí manželkou jsme spolu 34 let. And this is something we're continuing to learn. A tohle je něco, co se neustále učíme. We're coming to understand more clearly how different we are. Víc a víc si uvědomujeme, jak odlišní navzájem jsme. And yet we're one flesh. A přesto jsme jedním tělem. I remember that came upon me in a very clear way. We were married about 15 years. Pamatuju si, jak mi to někdy po 15 letech manželství opravdu velice silně došlo. And my wife and I were working on some music together. My jsme tehdy společně pracovali na nějaké písni, na nějaké hudbě. She plays piano and I play guitar. Ona hraje na klavír, já na kytaru. And I was teaching her a song. A já jsem se jí snažil naučit píseň. And the way I hear it, she was not understanding it that same way. A tak, jak já jsem ji měl v hlavě, tak jak já jsem ji slyšel tu píseň, ona ji vnímala jinak. I'll be honest, I was getting frustrated. A přiznám se, začalo mi to dost frustrovat. Because she couldn't hear it the way I was hearing it. Protože ona tu píseň neslyšela tak, jak jsem ji slyšel já. So we were rehearsing. Tak jsme se tam trošku dohadovali. And I was getting more frustrated. Já jsem byl čím dál tím víc frustrovaný. But in a godly way. Samozřejmě tím zbožným způsobem. And I remember stopping and just going and sitting down on the couch. Pamatuju si, jak jsem prostě toho nechal, šel jsem si sednout na gauč. And I got very quiet. Stichnul jsem. And she kept playing for a little bit. A ona dál hrála. Trying to learn it. Snažila se to naučit. And she realized I was not standing behind her anymore. A najednou si uvědomila, že já už jí nestojím za zády. So she turned around and asked me, what's wrong? Tak se otočila, podívala se na mě a zeptala se, co se děje. And I said, you know something? We're different. A já jí říkám, víš co? We're not the same. My nejsme stejní. Now, I've been married 15 years. Tou dobou jsme byli spolu 15 let. And I finally understood it. A mně to konečně došlo. And fortunately, the Lord's been helping me learn something else ever since. A naštěstí od té doby mi Bůh pomáhá učit se nové a nové věci. That being different is okay. Pomáhá mi pochopit, že být odlišný je naprosto v pořádku. But that becomes a source of problem for many couples. Ale pro mnoho manželství se tohle stává zdrojem problému. They're constantly trying to change the other person. A protože se oba dva navzájem snaží neustále změnit. To fix them or repair them. Napravit toho druhýho. And what that usually means is to make the other person just like me. Obvykle to znamená jednoduše to změnit toho člověka, aby byl stejný jako já. But think about the creation of woman again. Ale zkusme se znovu zamyslet nad stvořením ženy. Man was alone. Muž byl sám. A helper was created for him. A Bůh mu stvořil pomoc. And they complement one another. A navzájem se teď doplňují. The wife brings something to the relationship that the husband needs. Žena do vztahu přináší něco, co muž potřebuje. And the husband brings something to the relationship that the wife needs. A stejně tak muž do vztahu přináší něco, co potřebuje žena. And so the very worst thing that could happen a tak to nejhorší, co by se mohlo stát, would be to
change the other person to be just like you. By bylo změnit toho druhého člověka, aby byl přesně takový, jaký jste vy. Because then you lose that complementary partnership. Protože potom se ze vztahu ztratí to vzájemné doplňování se. But no doubt it is a source of frustration many times. Ale bez pochyby častokrát je to zdrojem velké frustrace. My wife and I don't communicate the same way. Moje manželka a já nemluvíme stejným jazykem. We speak differently, we explain things differently. Jinak věci vysvětlujeme, jinak je popisujeme, jinak je chápeme. We hear things differently. Slyšíme ve slovech něco jiného. And so here I've been married 34 years. A já tady jsem dneska 34 let manželství za sebou. And I would say in the last 2 to 3 years I've understood that even more. A musím říct, že za poslední 2-3 roky tomu rozumím líp než kdykoliv předtím. That our communication is different. Že naše komunikace je rozdílná. And probably tomorrow we're going to be talking about communication. A snad zítra se dostaneme ke komunikaci. Some biblical principles of communication. Některým biblickým principům many times I komunikace, have to teach couples. Které častokrát těm manželským párům, které za mnou přicházejí, musím vysvětlit. And so even though she and I communicate differently, we must apply those principles. Ale přesto, že každý z nás komunikuje různě, musíme oba dva ty principy uplatňovat. But we also are having to learn how the other person communicates. Zároveň ale potřebujeme pochopit, jakým způsobem komunikuje ten druhý člověk. Or else we're not connecting. Jinak mezi námi nedojde ke spojení. So one flesh does not mean uniformity. Jedno tělo tedy neznamená uniformitu. And loss of personal identity. Neznamená to ztrátu vlastní identity. Doesn't mean you have to be exactly the same. Neznamená to, že musí být oba dva absolutně stejní. So what does it mean? Co to tedy znamená? Well, there's different ways to say it. Dá se to vyjádřit mnoha různými způsoby. And you have these in your notes. Máte je napsané ve svých poznámkách na straně 9. A lifelong comprehensive union of an entire man and woman to each other. Celoživotní všeobjímající svazek muže a ženy. A complete partnership of a man and woman in every area of life as long as they live. Úplné partnerství jednoho muže a jedné ženy ve všech oblastech života a až do smrti. And the key thought there is every area of life. A ta klíčová část tady tohoto popisuje ve všech oblastech života. It's a relationship in which a husband and wife share their lives completely. Nebo ještě další popis, vztah, v němž manžel a manželka plně sdílejí své životy. So instead of uniformity, it's unity. Namísto uniformity zde tedy máme jednotu. So we share life together. Sdílíme navzájem své životy. In a comprehensive way. Tím všeobjímajícím způsobem. Even though we're not exactly the same. A to i přesto, že nejsme úplně stejní. Now there are different ways to illustrate this, I suppose. Myslím, že existuje spousta různých způsobů, jak to znázornit, ilustrovat. The illustration of a sports team comes to mind, some sort of sports team. Mně třeba vyskakuje obrázek sportovního týmu, where the members of the team all have their different roles, kde jednotliví členové toho týmu, každý z nich má svoji roli, svoje místo ve hře. Yet they're all functioning for the same goal. A přesto všichni se snaží dosáhnout jednoho společného cíle. To make some points for the team. Snaží se skórovat pro ten tým. I like the illustration of an orchestra. Líbí se mi i příklad orchestru. You have different instruments. Máte tam různé hudební nástroje. And they all have different parts to play. Každý z nich hraje jiný part. And sometimes an individual part doesn't even sound very good all by itself. A někdy dokonce ten jednotlivý part sám o sobě nezní příliš dobře. But it all works together to make a beautiful song. Ale společně dohromady vzniká z toho krásná hudba. If I go to the concert of the orchestra, když půjdu na koncert nějakého orchestru, I'm not going to hear every instrument play the exact same part. Nepřicházím tam proto, abych si poslechl každý ten hudební nástroj, jak hraje to též. I don't want to hear an orchestra of 50 flutes. Nezajímá mě orchestr, kde bude 50 fléten. Or just 50 clarinets. Nebo 50 klarinetů. Or 50 drums. Nebo 50 bubnů. No, I want to hear all the various instruments playing together to make a beautiful song. Já chci slyšet všechny ty různé nástroje, jak společně vytváří úžasný zvuk. I heard this illustration somewhere. A někde jsem slyšel i tuhle ilustraci. It's like a sweater, a beautiful sweater that you wear. Že ta jednota, to manželství je jako krásný svetr, který máte na sobě. And you might see that sweater from a distance and someone's wearing it. Vidíte z dálky, jak ho někdo má oblečený. And it's green, color green.
A vidíte, že je zelený. And you think it's a very beautiful green. A říkáte si krásná barva, krásná But as zelená. the person gets closer, Ale když ten člověk přichází blíž and as you examine the sweater, a čím víc zřetelně vidíte svetr, it's actually made up of blue threads and yellow threads. zjišťujete, že je spletený z modrých a žlutých, jak se tomu říká, vláken. Yeah. That all were woven together that look like green. Které, když jsou společně propletené, tak to z dálky vypadá jako zelená. I heard this illustration somewhere as well. A jinde jsem slyšel zase další ilustraci, That when you get married, že když se vezmete, you give each other the key to every room in your house. že znamená to, že tomu druhému člověku odevzdáváte klíč ke všem místnostem vašeho domu. In other words, speaking metaphorically, Samozřejmě tohle je obrazně řečeno. the house of your life. Myslí se tím dům vašeho života. You can't have certain rooms that are off limits. Nemůžete mít vyhrazený některý pokoje svého života jenom sami pro sebe. No, when I got married, I gave my wife the key Ve chvíli, kdy se žením, odevzdám své ženě klíček ke všem místnostem to every room of my house. mého domu života. So you can never say to your spouse, this is none of your business. Proto není možné, abyste řekli svému manželovi nebo své manželce, do toho tobě nic není. Now, I remember a particular counseling session. Pamatuju si na jedno konkrétní setkání. A couple had called the church where I was at in California wanting counseling. Kdy si tehdy zavolal jeden manželský pár do sboru, ve kterém jsem And they působil. were from another town. Žádali o poradenství, ale byli z jiného města. And I didn't know who they were, Já jsem neměl tušení, but kdo I jsou, agreed to meet with them. ale souhlasil jsem, že se setkáme. So we set an appointment, I think it was 7 o'clock on a Monday evening. Domluvili jsme si setkání, myslím, že to bylo v pondělí v 7 večer. And so they were going to come to the church where I was. Oni přijeli do toho našeho sboru. And the church had a first story and a second level to it. A v našem sboru měl 2 patra. And I had an office up on the second floor. Já jsem měl kancelář až ve 2. patře. So at 7 o'clock I came down the stairs to see if that couple was there. A tak jsem v 7 hodin večer sešel dolů podívat se, jestli už přijeli. And they were there. There was a man and woman sitting there. Oni tam stáli nebo seděli tam, muž i žena. So I assumed that was the couple. It was. Takže jsem tak nějak předpokládal, že to teda jsou oni, a taky to byli oni. So I introduced myself. Tak jsem se jim představil. And they stood up. Oni se postavili. And immediately this is what the husband said. A hned v zápětí manžel řekl následující věc. Hi, we're here for counseling. Zdravím, jsme tu kvůli poradenství. Actually, I'm not here for counseling. Vlastně já tady nejsem kvůli poradenství. My wife needs some help. Moje manželka potřebuje pomoc. She's having some struggles with my mother. Ona má nějaký problémy s mojí matkou. I don't have any problems with Já her. žádný problémy nemám se svojí matkou. So I'm just here to listen. Takže já jsem tu jenom proto, abych poslouchal, co budete řešit. Now, as a counselor, Jako poradce, immediately I'm already coming to some conclusions. já okamžitě docházím k nějakému závěru. Here's part of the problem. Tady máme část toho problému. He doesn't understand this principle. On nerozumí tomuhle principu. That if his wife is burdened, Pokud jeho žena se s něčím trápí, then he must have that burden too. tak ho to musí trápit taky. And so, obviously, I'm trying to counsel both of them. Takže já samozřejmě se snažím poradit, pomoct oběma z nich. I'm trying to understand what her struggles are with her mother-in-law. Snažím se pochopit, s čím ona bojuje se svojí tchýní, But there were some things that he needed to do differently. ale stejně tak jsou některé věci, které on musí změnit. And so I'm directing some counsel to him as well. Takže se soustředím i na něj při poradenství. So I think maybe after 2 or 3 times I met with him, Mám pocit, že asi 2, 3 setkáních he wouldn't come back anymore. on už nebyl ochotný přijít zpátky. Because he still had that perspective. I don't have a problem. Protože on pořád ještě žil v tom, že žádný problém nemá. Now, that's just one illustration of this. To je jenom jedna z ilustrací toho. But different expressions of this problem come up in counseling all the time. Ale v poradenství se objevují různé projevy tohoto problému neustále. That one or both don't understand this principle of companionship. Že jeden z nich nebo oba dva nerozumí, co znamená tady tohoto společenství. So let's talk about some of the how this would apply to a marriage. Pojďme teď mluvit o tom, jak se tenhle princip může uplatňovat nebo má uplatňovat v našich manželstvích. You have a whole list of some things in your notes on page 9, I think, of different areas of life where this applies. Jo. Jsme stále na straně 9
kde máme seznam věcí, ve kterých se ten princip uplatňuje nebo nachází uplatnění. So what we're doing with this list is painting the picture of what marriage should look like. Když mluvíme o jednotlivých těchto oblastech, snažíme se tím vykreslit, jak by mělo manželství vypadat. Because the more I understand what marriage is supposed to look like, protože čím lépe pochopím, jak by manželství mělo vypadat, the more I can recognize what's wrong in a marriage that's not functioning this way. Tím lépe jsem schopen pochopit, v čem nefunguje manželství, které má problémy, s čím ti lidé zápasí. So one flesh means we're partners in the intellectual area of life. Jedno tělo tedy znamená partnerství ve všech následujících životních oblastech. In other words, a husband and wife need to share their thoughts with one another. Intelektuální oblast, tedy to, že muž se ženou musí navzájem sdílet své myšlenky a názory. They need to share the things they're learning with one another. Je třeba, aby se společně mluvili o tom, co se učí. And they each have some insights about things in life. A samozřejmě každý z nich má určitý pohled na věci, které společně prožívají. And one flesh means you consider one another's insights. A být jedním tělem znamená, že přemýšlíte nad tím, co si myslí ten druhý. Now that requires humility. Což samozřejmě vyžaduje pokoru. Because it means you need to be teachable. Znamená to, že musíte být ochotní se učit. To learn from your spouse. Od svého manžela nebo manželky. And in fact, it's good to seek to learn things together. A dokonce je dobré snažit se učit společně. To share those same things together as you learn. Sdílet ty věci už od začátku, když se společně učíte. And that builds unity. Protože i tohle pomáhá budovat jednotu. And sometimes I have to help a couple learn how to do that and construct some exercises to learn how to do this. Někdy během poradenství musím těm manželským párům pomoct naučit se, jak to vlastně dělat, dát jim nějaká cvičení, díky kterým se to mohou naučit. And we'll understand that even more when we talk about communication tomorrow. A až budeme zítra mluvit o komunikaci, tak to myslím pochopíme. And I'll say that tomorrow. Communication is extremely important. A já zítra budu mluvit o tom, že komunikace je extrémně důležitá. When there are problems, somehow there's a problem in communication. Když v manželství dochází k problémům, pak vždycky dochází k určitým komunikačním problémům. Another area of life is what we call our emotions. Další oblast života jsou emoce. I'm mindful of Romans 12, verse 15, where it says we rejoice with those who rejoice, we weep with those who weep. Vzpomněl jsem si na verš z Římanům 12:15, kde je napsáno, že se máme radovat s radujícími a plakat s plačícími. That certainly needs to be true in a marriage relationship. Tohle rozhodně musí platit o manželství. If my wife is happy about something, I need to enter into that joy. Pokud moje manželka má radost z něčeho, pak já se musím radovat spolu s ní. If she's burdened and weeping about something, I need to, in a sense, weep with her. Pokud jí něco trápí a pláče, pak já bych měl v jistým slova smyslu plakat spolu s ní. And that doesn't necessarily mean literally weep. To neznamená, že doslova vám musí téct slzy. But I need to understand her hurt and her pain. Já musím pochopit, co jí trápí, co jí bolí. So when we communicate, we need to honestly communicate our feelings with one another. Takže když spolu mluvíme, je třeba otevřeně a upřímně mluvit o svých pocitech. And there ought to be complete freedom of the ability to express feelings to one another. A musí mezi námi být úplná svoboda vyjadřovat své pocity. So that you can enter into each other's joys and sorrows. Abychom byli schopni být součástí radosti nebo trápení toho druhého. Another area of life, social relationships and activities. Další oblast, společenské vztahy a aktivity. It doesn't mean you can't have some separate interest. Neznamená to, že byste nemohli mít jenom svoje vlastní záliby nebo zájmy. But certainly most of your closest friends ought to be the same. Ale jednoznačně vaši nejbližší přátelé by měli být přátelé vás obou. So you share those friendships together. Abyste prožívali tyhle vztahy společně. You can have some other close friends besides that. Samozřejmě můžete mít další blízké přátele. But again, the idea is you don't want to lead separate lives. Ale to, o co jde, je, že nechcete žít dva samostatné životy. And I hear couples express that complaint to me sometimes. A já někdy slyším ty manželské páry, jak se na tohle stěžují. We're living in the same house, but we live separate lives. Když říkají, sice žijeme pod stejnou střechou, ale každý z nás má svůj vlastní život. There's no intimacy. Není mezi námi žádná důvěrnost, blízkost. Not only physically, but emotionally. Ani tělesná, ani emocionální. And one man told me he feels like that his wife was no different than a roommate that he had in college. Jeden muž mi kdysi řekl, že má pocit, jako kdyby jeho manželka nebyla nic jiného než spolubydlící, který ho měl na vysoké škole. And so you seek
to have relationships that are the same with one another, the same friendships, so you can share that together. Snažíte se tedy mít společné vztahy, společné aktivity, něco, co společně můžete sdílet. My wife and I try to develop even some activities together that we do together. S manželkou se snažíme mít i společné zájmy a aktivity, které můžeme dělat dohromady. There's certain things I may enjoy doing that with some other friends at church that she may not enjoy. Jsou určitě věci, které rád dělám s dalšími přáteli ze sboru, které ona zase až tak ráda nemá. Like golf. Jako třeba golf. God's sport. Boží sport. The sport we'll play in heaven. Sport, který budeme hrát v nebi. Golf is in the Bible, by the way. Mimochodem golf najdete v Bibli. Is golf big here in Czech Republic? Not really. Okay. Do you know what golf is? A ptá se, jestli golf je velký známý sport v České republice, říkám, že ani ne. A tak se ptá, jestli víme, co je golf. Sure we do. Okay, you find Paul mentioning golf in Romans 7. V Římanech 7 najdete Pavla, nebo vidíte, že Pavel zmiňuje golf. Where he says, the things I want to do, I don't do. The things I don't want to do, I do. Kde říká, že věci, které chce dělat, nedělá a věci, které dělat nechce. He's talking about golf. To mluví o golfu. I hit my ball over in the woods. I don't want to do that. Odpálil jsem míček, letěl do lesa, tohle jsem dělat nechtěl. And I keep doing it. A pořád to dělám. So I think he understood that. He used it as an illustration. A že mám pocit, že asi hrával golf a použil to jako ilustraci. Yeah, I enjoy playing golf with some friends at church. Já rád hraju golf se s některými přáteli ze sboru. When they pay for it. Když oni tedy za to zaplatí. But my wife doesn't enjoy that. A moji manželku to nebaví. And so we don't do that together. Takže na golf spolu nechodíme. But we have other activities we've learned that we both enjoy, and so we do those together. Ale máme další aktivity, které máme rádi oba dva, a tak ty děláme společně. If your spouse has a hobby, then you show interest in that hobby. Pokud tedy vašeho manžela nebo manželku něco baví, něco rádi dělají, měli byste o to projevit zájem. And together you seek to show hospitality to other people. Společně byste měli prokazovat pohostinství druhým lidem. To have them over to your home for fellowship and coffee or tea. Pozvat je k sobě domů, abyste spolu mohli budovat vztah. I mean, those are just some practical things you do to share this part of your life together. To je prostě pár praktických věcí, které můžete dělat, abyste sdíleli i tuhle oblast svého života. And sometimes they have to work hard to find an activity they can both do together and enjoy. Někdy je to docela těžké najít aktivitu, která bude bavit oba dva. Another area of life, our employment, our work. No, další oblast, zaměstnání. It's talking to one another about work-related issues. Znamená to mluvit spolu navzájem o věcech, které se týkají vašeho zaměstnání. Empathizing with your spouse when they're having some difficulties at work. Cítit se do toho, co ten druhý prožívá, když má problémy v práci. If there's accomplishments that they have at work, that you rejoice over that. Radovat se spolu s nimi, když se jim v práci něco opravdu podaří. And try to understand your spouse's employment. Také snažit se pochopit, co zaměstnání toho druhého obnáší. And I've talked to some couples where they never talk about those things at all. Já jsem u sebe už měl manželské páry, kde spolu ti dva o těchto věcech vůbec nemluví. And I've heard wives tell me that they don't understand what their husband does at work. Manželky, které říkali, že vůbec nerozumí tomu, co jejich manžel v práci dělá. They had no idea what he does there. Vůbec nemají tušení, co vlastně They don't even understand it. Vůbec tomu nerozumí. But they need to understand it at some level. Ale ono je zapotřebí, aby tomu aspoň do určité míry pochopili. So they can pray for one another about these issues. Aby se mohli za sebe navzájem modlit v těchto věcech. And home projects, working on them together. Aby na domácích projektech pracovali společně. And we'll identify some projects like that at home that we can work on together. A budeme mluvit i o konkrétních věcech, které to může znamenat. Now I've listed this next one, the spiritual area of life. Potom další položka v tom našem seznamu, duchovní oblast. And that's really not the way it really is. It's not real life. Because all these areas really fall under this. Což není tak úplně samostatná položka, samostatná oblast, protože do ní spadají všechny ty ostatní. In other words, I really don't want to separate this out literally and say there's a spiritual component of life and the other things are not. Nechtěl bych, aby to vyznělo, když jsem tady uvedl duchovní oblast, jakože je něco, co je duchovního a všechno ostatní už vlastně do toho nespadá. But as long as we understand that, I can discuss it here. Ale pokud pochopíme správně, tak o tom můžeme mluvit i takhle. Things like reading the Bible together. Jsou to věci jako společná četba Bible. Or discussing scripture together. Nebo společné diskuze o Bibli. I mean, my wife and I, we primarily read separately.
A s manželkou si každý sám čteme Bibli sami. There's nothing wrong with that. Což je úplně v pořádku. We each have books that we're reading all the time. A každý z nás si během dne čteme o samotě. But it's a real wonderful thing to share those together. Ale je skvělé, když potom můžeme spolu mluvit o tom, co jsme četli. To talk about what we're reading. Yeah. And that's a wonderful thing that builds unity. A je to skvělá věc, která znovu pomáhá budovat jednotu. Discussing spiritual problems together. Nebo mluvit spolu o duchovních problémech. And being involved in church together. Být společně zapojení do služby ve sboru. There may be separate ministries as well. Možná samozřejmě každý z nich může sloužit v jiné oblasti. But doing things together in church ministry builds this unity. Ale zase, když spolupracují na něčem ve sboru dohromady, buduje to jejich jednotu. As you serve in common ministries. Když slouží v jedné oblasti. Sharing with one another what God is teaching you. Nebo třeba, když spolu mluví o tom, co je Bůh učí. And that's a very encouraging thing to my wife when I share with her what the Lord is doing in my own heart. Pro moji manželku je velice povzbuzující, když slyší, co Bůh dělá v mém srdci. This includes encouraging one another. A souvisí to, nebo částí toho je také povzbuzovat se navzájem. Exhorting one another. Napomínat se, když je zapotřebí. It includes seeking to be a witness together to people who don't know Christ. Znamená to také být společně svědectvím pro lidi, kteří Krista neznají. It certainly means raising your children together. A rozhodně to znamená společně vychovávat děti. Sharing that responsibility. Sdílet tuhle zodpovědnost, nést ji společně. It means counseling one another. A taky třeba poradenství jeden druhému. My wife is my number one counselor. Moje manželka je mým poradcem číslo 1. I mean, she and I are constantly counseling and encouraging one another. My se neustále navzájem povzbuzujeme a radíme si, pomáháme si žít správným způsobem. It includes confronting one another about sin. Část toho samozřejmě je napomínat se, když jeden z nás zhřeší. But doing that in a loving, gracious way. Ale milujícím a soucitným způsobem. And there are times we must confess sin to one another and repent of sin to one another. Jsou i chvíle, kdy musíme jeden druhému vyznávat své hříchy a činit z nich pokání. And humbling ourselves and asking each other for forgiveness. A pokořit se a přijít s prosbou o odpuštění. And it includes then granting forgiveness. A také odpustit. In the physical area of life. Potom tělesná oblast. We'll say more about that this week. We'll say more about that this week. O tom tenhle týden ještě budeme mluvit víc. There's a lesson in your notes about this. Je tomu věnovaná jedna celá část v našich poznámkách. This becomes a source of conflict in many marriages. V mnoha manželstvích i tahle oblast je zdrojem problému. And so we need to be first of all concerned about one another's physical well-being. To první, co je důležité, je, aby nám záleželo na tom, aby ten druhý člověk byl tělesně v pořádku. We have to adapt to one another's strengths and weaknesses physically. Musíme se přizpůsobit silným i slabým stránkám toho druhého. But everything that's involved in demonstrating physical affection to one another is important. A taky je důležitý všechny ty věci, kterými si projevujeme tělesnou náklonnost. Learning what your spouse likes and enjoys. Naučit se, co se vašemu manželovi nebo manželce líbí, co mají rádi. And yielding to one another and deferring to one another. When it comes to physical pleasure. You'll have to help me with those words. Let's see. Jo, děkuju. Okay. That sounded good. I don't know what he said, but I'm sure it sounded good. Openly discussing with one another what pleases one another. Otevřeně spolu mluvit o tom, co tomu druhému působí potěšení. It includes being available to one another physically. A znamená to taky být tam tělesně přítomen pro druhého člověka. There's a whole area of life called our goals and dreams. Celá ta oblast nebo našich snů a tuch. It's important to be united in your goals. Je důležitý mít jednotu v našich cílech. It could be goals for the family, goals for the children. Může jít od cíle, co se týče rodiny, goals about the future, cíle, co se týče budoucnosti, financial goals, finanční cíle. And just one more category, just the trials of life. A ještě jednu oblast tam máme, potíže a zkoušky. It's so important that my wife and I be a source of help during trials. Je velice důležitý, aby jsme si pro sebe s manželkou navzájem byli pomocí v dobách zkoušky. Many times it's when life is difficult that fighting increases within a marriage. Častokrát, když přichází těžké chvíle v životě, se ty rozpory v manželství jenom prohloubí. But again, we're to be a source of encouragement.
Ale my bychom navzájem pro sebe měli být zdrojem povzbuzení. Not condemning one another when we make mistakes. Neodsuzovat druhého, pokud udělá chybu. And praying for one another. Ale modlit se za sebe. Taking each other's problems and concerns seriously. A přijímat nebo zabývat se problémy toho druhého člověka a brát je vážně. Even protecting one another from unnecessary difficulties. A dokonce chránit toho druhého před zbytečnými potížemi. And defending one another. Ochraňovat se navzájem. So again, all these areas of life, the point is there's nothing missing. Všechny tyhle ty oblasti života by to mělo zahrnovat, aby nic nechybělo. So here's the bottom line of all this. Your spouse, as your notes say, your spouse is to be your best friend. To, o co doopravdy nejvíc jde, je to, že váš manžel by měl být vaším nejlepším přítelem. That reminds me of a young couple that I counseled. Což mi připomíná jeden mladý pár, který za mnou kdysi přišel. They were having struggles in all these areas. A oni měli problémy ve všech těchto oblastech. But I remember one thing in particular was a problem. Ale pamatuju si, že především byl problém v jedné věci. That this wife's best friend was not her husband. Že nejlepším přítelem té ženy nebyl její manžel. Her best friend was somebody else. Byl to někdo jiný. And want to know what complicated it? A víte, co to komplikovalo ještě víc? Her best friend was another man. Jejím nejlepším přítelem byl muž. You can't do that. A já jsem říkal, tak tohle takhle to nejde. If you have a best friend that's a man, pokud máte za nejlepšího přítele muže, that's the one you marry. Pak to musí být ten, kterého jste si vzala. You don't marry someone else and maintain this best friendship with him. Není možný někoho si vzít a přitom za nejlepšího přítele pořád považovat někoho jiného. But even if it was another woman, i kdyby to byla jiná žena. That woman can be a close friend. Může to být blízká přítelkyně. A good friend. Dobrá přítelkyně. But your spouse must be your best friend. Ale váš manžel musí být vaším nejlepším přítelem. So to summarize all this, abych to tady všechno shrnul. This obviously requires spending a lot of time together. Jednoznačně se tohle neobejde bez hodně času, který by and there's where couples fail many times. A v tom častokrát ty manželské páry Life is busy. Mají spoustu věcí, co musí udělat. And it seems to get busier sometimes. A zdá se, že jsou čím dál tím zaneprázdněnější. And if you have one child and then another child perhaps. A pak mají jedno dítě, 2 děti, možná 3 děti. Life gets more complicated. Tím víc se život komplikuje. As the children get older, it gets more complicated. A čím jsou děti starší, tím je komplikovanější. It gets more expensive. A tím je všechno dražší a nákladnější. I mean, life changes. Život se prostě mění. You have to guard this. Ale je zapotřebí tohleto střežit. I mean, if necessary, you get out your calendars with one another. A pokud to nejde jinak, tak si prostě spolu sednete, každý se svým diářem v ruce. And I've had couples do that in counseling. A já už jsem tohle zažil s některými páry. Get out their calendars. Vytáhněte si diáře. Or nowadays, get out your smartphones. Nebo ty svoje chytrý telefony. Or your Palm Pilots or whatever, Blackberries. And let's compare calendars. A prostě zkuste se podívat, kde máte volno oba dva. Okay. Let's put it on the calendar, spending time together. A naplánujte si dny, kdy budete spolu. Putting on the calendar times to communicate. Dejte si do kalendáře chvíli, kdy spolu budete mluvit. And I'll require it of them. A já jim to předkládám jako požadavek. Tuesday night, 8 to 9, communicate. Úterý večer 8 až 9 hodin mluvit spolu. Thursday morning from 10 to 10:30, communication. Čtvrtek ráno 10 až 10:30 rozhovor. And at first they think, well, that's so artificial. A oni na začátku mají pocit, to je tak strašně umělý a nepřirozený. Yeah, but you're not doing it. You're not doing anything. Říkám, jo, ale vy to jinak neděláte. So you're going to learn how to structure this. Takže se budete muset naučit, jak tomu dát strukturu a řád. My wife and I have been married 30 years, more than 30 years. S manželkou jsme spolu víc než 30 let. And we still do this. A pořád tohle děláme. When life gets really busy. Když jsme opravdu zaneprázdnění. And ministry gets really busy. Když je spoustu věcí, které musíme dělat. We will sit down and look at a week. Tak si vždycky spolu sedneme, podíváme se na ten následující týden. And we will put time in there to sit down and communicate. A naplánujeme si chvíle, kdy si sedneme a kdy budeme spolu mluvit. Even if it just means to sit down and talk. I kdyby to znamenalo jenom to, že tady budeme mluvit. Or to take a walk around the block together. A nebo kdy se budeme projít. Thursday night, 7:30, walk around the block. Čtvrtek večer 7:30 jít na procházku. Because if we don't, that time gets used in other ways. Protože pokud si to nenaplánujeme, tak ten čas strávíme něčím jiným. And suddenly 2 weeks can go by and we haven't shared life together. A najednou jsou 2 týdny pryč a my jsme neměli ani chvilku, kde bychom mohli sdílet. So this requires work sometimes. Někdy to vyžaduje práci. To identify interests that we can share, it requires work.
Třeba rozpoznat, co děláme oba dva rádi, někdy je náročný. And to maintain the mindset that we hold all things in common in our lives. A udržet si to smýšlení, kdy všechny věci považujeme za svoje společné. Now think back to Adam in the garden again. A zkusme si znovu vzpomenout na Adama v zahradě. The animals couldn't provide all this for him. A zvířata mu tohleto poskytnout nemohly. Again, and all that was happening in a short amount of time in Genesis. V tom všem, co se dělo, a bylo to jenom velice krátký období. It was a day of creation. Byl den stvoření. But yet with perfect intellect, he understood all this. A stejně on se svou dokonalou myslí byl schopný to všechno tak rychle pochopit. That he was not complete. Že není celý, není kompletní. God told him that. Bůh mu tohle řekl. But he experienced it when he named the animals. Ale on sám to, nebo Bůh mu to neřekl, on sám to rozpoznal, když pojmenovával zvířata. So in companionship we do complete one another. V tom společenství se opravdu doplňujeme navzájem. Again, you're not supposed to be exactly alike, but you do complete one another. Znovu nejde o to, abyste byli stejní, ve všem si navzájem podobní, ale abyste se navzájem doplnili, zkompletovali. Sometimes I will say this to a couple, or to a husband, for example. Někdy například manželovi řeknu, and he's frustrated with his wife over stuff. Kdy on je kvůli něčemu frustrovaný ze své ženy. And we say we're irritated. Je naštvaný, iritovaný. And actually we say it like this. I'm so irritated. On říká, já jsem tak vytočený. And I'll tell him, but in God's providence, he knew you needed her. A já mu vždycky říkám, ale Bůh věděl, že ty ji budeš potřebovat. There's something about her, exactly the way that she is, that you need. Něco v sobě má, něco to, co přesně ty potřebuješ. Could God have stopped you from getting married? Mohl tě Bůh zastavit, aby ses neoženil? And let me stop there with that question just for a moment. A já na chvilku se tady zastavím u téhle otázky. Because I hear that sometimes in counseling. Protože já někdy tohle slyším během poradenství. Pastor, I married the wrong person. Nebo někdy slyším během poradenství, kdy mi říká ten člověk, kazateli, já jsem se oženil se špatným člověkem. What do I do? Co mám dělat? And so I ask him that question. I say, let me ask you something. Tak se jich zeptám, můžu vám položit otázku? Could God have stopped you from marrying that person? Mohl vás Bůh zastavit, abyste si nevzali tohoto člověka? And they usually don't answer it because they know it's a trick question. A oni na to většinou neodpovědí, protože si uvědomují, že to je záludná otázka. And I can tell they're thinking about it. How can I answer this? Ale já na nich vidím, jak přemýšlejí, jak se z toho vykroutit, jak na to odpovědět. Because there's only one right answer. Protože existuje jenom jedna správná odpověď. Could God have stopped you from marrying your wife? Mohl vás Bůh zastavit, abyste si nevzal svou ženu? The answer is always yes. A odpověď vždycky zní ano. God is sovereign. Bůh je svrchovaný. He can do anything. He's omnipotent. On může udělat cokoliv, je všemohoucí. Okay, so first question, could God have stopped you from marrying? Takže první otázka. Mohl vás Bůh zastavit? Ano. And then I love asking the second question. A potom strašně rád jim dávám druhou otázku. Did he? Zastavil vás? Did he stop it? And they'll think about it. Oni nad tím přemýšlejí. Okay, how can I answer this? jak na to It's an easy question. Je to jednoduchá otázka. The answer is no. Odpověď je ne, nezastavil. He could have stopped it and he didn't. Mohl vás zastavit a nezastavil. Even if from a human perspective it was an unwise decision. A to i přesto, že to z lidského pohledu mohlo být nemoudré rozhodnutí. Nevertheless, nicméně, you're married. Jste svoji. So the third question. Takže přichází třetí otázka. What's God doing? Co Bůh dělá? Or what does God want now? Nebo co Bůh teď chce, aby se dělo? What is God teaching you? Co vás Bůh učí? See, there's something about her that you need even if she never changes. Je v ní něco, co ty ve svém životě potřebuješ, i kdyby se vůbec nezměnila. And I have to exercise a lot of patience to help that man come to understand those things and agree with them. A já většinou potřebuju hodně trpělivosti, než se mi podaří tohle pořádně vysvětlit tomu muži a dosáhnout toho, aby to přijal. And there are times I have to ask a wife those same three questions. Jsou chvíle, kdy stejné tři otázky musím položit ženám. In fact, just as a side note about counseling. Mimochodem taková poznámka bokem ohledně poradenství. I use those three questions in a lot of areas of life. Já tyhle tři otázky používám v mnoha různých oblastech života. Not just about marriage. Nejenom v otázce manželství. But about trials. Ale i v otázce zkoušek. Difficult trials in life. Obtížných situací v životě. Financial trials. Finančních problémů. Health issues. A problémů se zdravím. Tragedies in life. Nebo tragédií, kterým dochází. World situations.
té světové situace. I love these three questions. Já ty 3 otázky Take mám moc any rád. issue at all. Vezměte si jakýkoliv problém, A health issue. Problém se zdravím. Or a problem with a child. Nebo problémy s dětmi. Could God have stopped it? Mohl to Bůh zastavit? The answer is always yes. Otázka na odpověď vždycky zní ano. Did he? Zastavil to? The answer is always no. Odpověď je vždycky ne. See, the first two questions are always really easy answer. A ty první 2 otázky vždycky jsou lehký na to. Could he have stopped it? Odpovídá velice snadno. Mohl Yes, he could zastavit? stop it. Ano, mohl. Did he stop it? Zastavil No. to? Ne. You're in the trial. Prožíváte problém, zkoušku. So, why not? Takže proč ne? Why didn't he stop it? Proč to nezastavil? What's he doing? Co dělá? What does he want you to learn? Co chce, abyste se naučili? How is he using this to make you more like Christ? Jak si tohleto používá, aby vám pomohl být podobnější Kristu? Isn't that what he's doing with everything? Není to přece to, co dělá v každé situaci? Well, look at Romans chapter 8 with me. Můžeme se podívat do Římanům 8. And I'm talking about some general things related to counseling now. Teďka jsme se dostali teda k nějakým obecným věcem, co se poradenství týče. There are certain verses in Scripture that come up in counseling a lot. A jsou v Bibli určitý verše, které během poradenství zaznívají hodně často. And Romans 8:28 is one of those. Římanům 8:28 je jeden z nich. So let's read Romans 8:28. Přečtem Římanům 8:28. Víme, že těm, kteří milují Boha, všechny věci spolu působí k dobrému těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. Now, we love that verse. It's a wonderful promise. My tenhle verš máme moc rádi, protože je to úžasný slib, But let's make sure we're handling it carefully. ale je třeba se ujistit, že s ním nakládáme správně. It doesn't say all things are good. Není tu řečeno, že všechny věci jsou dobrý. I never tell people everything's good. Já neříkám nikdy lidem, že všechno je dobrý. Sometimes things are terrible. Někdy jsou věci příšerné. And I agree with them. It is A terrible. já s nimi souhlasím. Jo, je to příšerné. That's why I like David so much in the Psalms. Proto mám strašně rád Davidovi žalmy. David was a realist. David byl realista. You know, we have pessimist and we have optimist. Víte to, máme optimisty, máme pesimisty. My wife is the ultimate optimist. Moje žena je nevyléčitelný optimista. She says, I'm a pessimist. Ona o mně říká, že já jsem pesimista. I keep explaining to her, I'm not a pessimist, I'm a realist. Já se jí snažím vždycky vysvětlit, že nejsem pesimista, že jsem realista. There's a difference. Mezi tím je rozdíl. David was a realist. David byl realista. Like in Psalm 3, for example. Don't turn to it. Například v Žalmu 3, nehledejte si to. It's one of those Psalms he was writing when he was fleeing from his son Absalom. To je žálm, který napsal, když utíkal před svým synem Abšalomem. And he's out there in the wilderness running for his life. Je v divočině a utíká, aby si zachránil život. And he's surrounded by enemies trying to kill him. Všude kolem jsou nepřátelé, kteří ho chtějí zabít. And so he says that in Psalm 3. A on tohle všechno říká v Žalmu 3. I just will paraphrase it. A teď budu parafrázovat, co tam He říká. starts off the psalm saying, it's terrible. Začíná, je to příšerný. It's a bad situation. Tohle je fakt strašná situace. He didn't try to hide it On se nesnažil nic skrývat. like most people do. Jako většina lidí. Oh, how you doing? A jak se máš? Fine. Dobře. Everything okay? Všechno dobrý? Yes, nothing's wrong. Jo, nic neděje. If you ask David, he says, how's it going? Kdybyste se zeptali Davida, jak Oh, se daří? goodness, it's terrible. Ty člověče, je to strašný. I'm surrounded by enemies. Všude kolem jsou They're nepřátelé, all trying to kill me. všichni se mě snaží zabít. And in Psalm 3, it says, they're all telling me that God has abandoned me. A v tom žalmu 3 on vlastně říká, všichni mi tvrdí, že mě Bůh opustil. But David never stayed in that kind of thinking, see? David ale nikdy nezůstal u tohohle uvažování. You keep reading the psalm, Když čtete dál ten žalm, and then he lets you know what his conclusion was. zjišťujete, k jakému závěru on došel. He said, God is my refuge. Říká, Bůh je moje útočiště. He's a shield all about me. On je mým štítem. And so he says in Psalm 3 that he could lay his head down at night and sleep, Říká, že může klidně ulehnout a spát, even though he's surrounded by enemies. přestože je obklopen nepřáteli. So not everything is good, Ne všechno tedy je dobrý. but God causes all things to work together for good. Bůh ale způsobuje, že všechny tyto věci působí k dobrému. And it's a wonderful promise, To je úžasný slib. only to certain people, Ale platí pouze pro některé lidi. to those who love God. Těm, kdo milují Boha. In other words, his people. Jinými slovy, slib daný jeho lidu. The ones that he has called to himself for his own purposes. Těm, kdo jsou povoláni podle jeho předsevzetí. Now the problem with that verse is we usually stop it and we only memorize that. A problém je, že většinou tady skončíme a zapamatujeme si jenom tuhle část. And people say, I know God's using it for good, A lidi říkají, já vím, že se to Bůh používá k dobrému,
I know he's going to make something good out of this. Vím, že z toho Bůh něco dobrýho udělá, but I don't know what the good is. Ale nemám tušení, co to je. And so I take him to verse 29. Takže jim vždycky ukážu verš 29. Because we do know what the good is. Protože my víme, co tím dobrým je. He's causing everything to work toward this. Všechno to, co se děje, se on používá, aby dosáhl tohoto následujícího. He says to conform us to the image of his son. Kde je napsáno v tom 29. verši, abychom byli připodobněni obrazu jeho syna. Everything he's doing is for the purpose of making us more like Christ. Všechno, co Bůh dělá v našich životech, má za cíl připodobnit nás jeho syna. That is the good. To je to dobro, o kterém je tam řeč. And so when a couple is struggling and having problems, když tedy ten manželský pár má nějaký problém s tím zápasem, somewhere in there I'm going to talk about these things with them. Někde v průběhu toho našeho rozhovoru jim většinou zmíním tuhle část. I'm going to help them with their communication. Snažím se jim pomoct v jejich komunikaci. I'm going to help them understand their roles in marriage. Snažím se jim pomoct pochopit jejich role. I'm going to teach them about companionship. Učit je o společenství. But there are certain other issues I'm also going to weave into the counseling from time to time. Ale čas od času do toho poradenství včlením i další věci, další oblasti. So try to picture this with me. Zkuste si teďka samo představovat. This is an approach to counseling that I'm talking about. A to, o čem mluvím teďka, je určitý přístup k poradenství. So just imagine two boxes. Here's one. Představte si dvě škatulky. Tady je jedna. And there's another box right underneath it. A hned pod tím je druhá. And they each represent issues. Každá z těch škatulek reprezentuje určité problémy nebo otázky. The top box represents the issues that the people tell me about. Ta vrchní škatulka, to jsou problémy, se kterými ti lidé za mnou přijdou, o kterých mi řeknou. Specific things. Konkrétní věci. Things that the Bible talks about. Věci, o kterých Bible mluví. Specific issues like communication. Konkrétní věci, jako je komunikace. And their roles in marriage. Jako jsou jejich role v manželství. Or finances. Nebo finance. Or parenting. Nebo výchova dětí. All those presentation issues that they come in with. Všechny ty věci, takové jakoby oznamovaný, kterými říkají. And so I'm going to talk to them about those things. A já s ním samozřejmě o těchto věcech mluvím. But there's another level of issues down here below that. Ale pod tím ještě rovina dalších věcí, dalších problémů skrytá pod tím. I call them the big picture issues. Já je nazývám jako the real heart issues. Prostě ten kořen problému. To skutečně jádro problému, to, co leží pod povrchem. That the Bible discusses. A o čem Bible mluví? Things like their goal. Věci jako jejich cíl. I cannot emphasize to you enough how important that is in counseling. A nedokážu asi zdůraznit příliš moc, jak důležitý tohle je v poradenství. In the counseling. Cíl toho člověka v tom poradenství. And what your goal is as a counselor. A to, co je cílem vás jako poradců. Your goal is this. Vaším cílem jako poradce by vždycky mělo být to help that person pomoct tomu člověku become more like Christ. Stát se podobnější Kristu. That's it. Tečka. That's your goal. To je váš cíl. I'm not trying to help them feel better about themselves. Já se nesnažím pomoct jim, aby ze sebe měli lepší pocit. I'm not trying to literally make them happy. Nesnažím se, abych jim pomohl být šťastný. I'm there to help them change to become more like Christ. Já jsem tam proto, abych jim pomohl změnit se a být podobnější Kristu. That keeps me on the right path in when I'm counseling somebody. To mi pomáhá zůstat na správné cestě, když já jim pomáhám. Now, when they come in, they don't really have that goal usually. Oni obvykle, když za mnou přicházejí, nemají stejný cíl. Very seldom do I have a couple ever tell me that. Velice zřídka za mnou přichází páry, který přichází s tímhle cílem. They never say, Pastor, nestává se mi, že by za mnou lidi přišli a řekli, we want you to help us become more like Jesus Christ. Bratře kazateli, chceme, aby se nám pomohl být podobnější Kristu. They usually have a different goal. Jejich cíl obvykle bývá jiný. Pastor, fix my wife. Bratře kazateli, udělej něco s mojí ženou. Pastor, help my husband change. Bratři kazateli, pomož mi muži změnit so I can be happy. Abych já mohla být šťastná. Pastor, help us just get along with one another. Nebo pomož nám dobře spolu vycházet.
Help us stop fighting. Pomož nám přestat se hádat. Help us solve our financial issues so that we can have more money. Pomož nám vyřešit naše finanční problémy, aby jsme mohli mít víc peněz. Now I understand those goals. A já rozumím těmhle cílům. But the goal is not good enough. Ale to není dost dobrý. And so part of my counseling is having to help them have a different goal than they came in with. Část toho poradenství, nebo část mého cíle v poradenství je tedy pomoct jim změnit svůj cíl. This is a basic principle of counseling. A to je základní princip poradenství. If their goal and your goal is not the same, you cannot make progress. Pokud váš cíl a jejich cíl nejsou stejný, pak se nemůžete nikam posunout. And so as we're talking about their issues, když tedy mluvíme, rozebíráme jejich problémy, I'm bringing in some discussion about a lower level, a deeper level. Já se snažím přejít diskuzi i k té nižší škatulce, k té hlubší rovině. Because if I teach them communication principles, protože pokud se snažím naučit principy komunikace, there has to be a motivation of why they would want to apply those principles. Je zapotřebí, aby měli správnou motivaci, proč ty principy budou uplatňovat. And the goal is a cílem je to please Christ. Zalíbit se Kristu. And to become more like him. A stát se mu podobnějším. If they don't have that goal, pokud tohle není jejich cíl, then it doesn't help. Pak jim to nepomůže. And so I'm constantly talking about goal. A tak neustále mluvím o cíle. So just so you know, my counseling looks like this with these two boxes. Abyste tedy věděli, moje poradenství, co se týče těchto dvou škatulek, vypadá asi takhle. I enter the counseling in that top box. To poradenství začínám v té horní škatulce. I'm asking them questions about the issues. Ptám se je na otázky ohledně těch věcí, které jim spadají. Snažím se je pochopit. And I'm going to use scripture to address those issues. Snažím se na základě písma jim vysvětlovat, co s těma problémy dělat. It's like a little dotted line. I dip down into this other box. Ale zároveň se snažím z toho přejít do té spodní škatulky. To talk about their goal. Abych mluvil o jejich cílech. Their heart motivations. O motivaci jejich srdce. I tell you another issue in that box. A řeknu vám ještě o jednom problému nebo jedné věci v té druhé škatulce. Their view of God. Jejich pohled na Boha. Do they understand God's attributes? Chápou, jaký Bůh je? Many people have an incorrect view of God. Spousta lidí má špatný pohled na Boha. They're affirming some of his attributes, but not all of his attributes. A uznávají některé jeho vlastnosti, ale ne všechny. And so part of my counseling is to correct their view of God. Znovu, tedy součástí mého poradenství je pomoct jim změnit pohled na Boha. And to enlarge their view of God. Napravit svůj pohled a rozšířit ho. For example, například, they may affirm God's omnipotence, his power. Možná uznávají to, že Bůh je všemohoucí. Oh, they believe God can do anything. Věří, že Bůh dokáže cokoliv chce. But they're questioning his love. Ale mají pochybnosti o jeho lásce. I know God could help me. Já vím, že by mi Bůh mohl pomoct. He's all powerful. Vždyť má veškerou moc. But he's not helping me. Ale on mi nepomáhá. I don't think he loves me. Asi mě nemiluje. So I'm having to correct their view of God. Já tady musím napravit jejich pohled na Boha. Or the opposite could be true. Nebo to může být obráceně. They affirm God's love. Možná jsou si jistí Boží láskou. But they don't understand his sovereignty, his power. Ale neuvědomují si a nechápou Boží svrchovanost a moc. So their attitude is, well, I know God loves me. Ale říkají, já vím, že mě Bůh miluje. I know he would help me if he could. Vím, že by mi pomohl, kdyby mohl. But I don't think he can help in this problem. Ale asi v tomhle případě mi pomoct nemůže. So I'm having to correct that view of God. Potom je tady zapotřebí napravit tenhle ten pohled. I tell you what it's like. A řeknu vám, jak to tak asi vypadá. You know what the bicycle has a chain on it. Znáte, že jo, kolo, řetěz na kole. And it has that sprocket with a little teeth on it. Tam je to ozubený kolo, kterýho je ten řetěz natažený. And if some of those teeth break off, the chain will fall off. Pokud se vám vylámou některé ty zuby, bude vám řetěz padat. A view of God is like that. Pohled na Boha je podobným způsobem. You've got all these attributes of God that are given to us in Scripture. Písmo nám ukazuje všechny ty různé boží vlastnosti. His love, his grace. We'll give you a bunch. You better say them. Jeho lásku, jeho milost, his mercy, jeho milosrdenství, his justice, spravedlnost, his wrath, hněv, his goodness, dobrotu, his wisdom, moudrost, his power, moc. There's several. A spousta dalších. And what happens is they understand some but not all. Co se často stává je, že chápou některé z nich, ale ne všechny. And there's some teeth missing on the sprocket. Takže jim na tom ozubeném kole chybí některé ty zuby. And the chain of their life is falling off. A řetěz jejich života z toho prostě And so that's padá. Part of the problem. A to je součást problému. And so yes, we need to talk about communication. A tak samozřejmě potřebujeme mluvit o komunikaci,
o výchově dětí. But I'm listening and I'm realizing their view of God is not right. Ale já během toho poznávám, že jejich pohled na Boha není správný. And so I'm working in some counseling about that too. Takže se v poradenství dostávám i k těmhle oblastem. So I dip down into that other box. Takže přecházím do té druhé škatulky God's character. a mluvím o božím charakteru. And then I come back up in that upper box. A potom se zase vracím do té horní. Continue to talk about those practical issues. A mluvíme dál o praktických otázkách. And then I'm dipping back into that box again below. A zase se vracím dolů. Talk about their goal again. Mluvíme o jejich cíli. Or things like pride. Nebo o třeba píše. Not trusting God. Nedůvěře vůči Bohu. Listen, that issue right there, not trusting God, is huge. A tady tenhle ten problém, tahle ta otázka nedůvěry Bohu je obrovsky velká. I've never had a counseling case ever that didn't somehow relate to the need to trust God more. Neměl jsem ani jedno poradenské sezení, které by nějakým způsobem nevyplývalo z nedůvěry k Bohu. So that's kind of my approach to counseling. To je tedy takový můj přístup k poradenství. I'm up and down in these boxes. Nahoru a dolů v těch škatulkách. Addressing the practical issues that we need to talk about. Mluvit o praktických otázkách. But always bringing it back to the more significant heart issues. Ale vždycky se vracet k těm důležitějším oblastem. So that the thinking and motives of their heart change. Aby se změnilo smýšlení a motiv jejich srdce. So, back to Romans 8:28 and 29. Takže zpátky k Římanům 8:28-29. And your goal? A vašemu cíli? That husband that says, I think I married the wrong woman. Ten manžel, který přichází s tím, že asi jsem si vzal špatnou ženu. And I ask him, those 3 questions. A já se ho ptám ty 3 otázky. It's because I'm moving toward this issue of what does God want to do in his life. Je to proto, aby jsme společně, nebo snažím se dostat k otázce, co Bůh chce dělat v jeho životě. God is using his wife to make him more like Christ. Bůh si používá jeho ženu, aby mu pomohl být podobnější Kristu. See, there's the issue. Tam je ten kořen. Is that his goal? Je tohle jeho cílem? Does he want to be more like Christ? Chce být podobnější Kristu. And they'll say, well, yeah, of course I want that. A oni řeknou, no jo, jasně, že chci. Yeah, but there's something else they want more. Jasně, ale je něco, co chtějí ještě víc. And so we can't make progress. A v tu chvíli se nemůžeme pohnout. So a lot of my counseling is helping him to understand that this has to be his driving goal of his life. Velká část toho mého poradenství tady spočívá v tom, že se snažím tomu člověku pomoct pochopit, že tohle musí být hnací silou jeho života. And that can give him hope. A tomu může dát naději. Because no matter what his wife does, bez ohledu na to, co jeho žena dělá, there's always a way for him to grow to be more like Christ because of that. Vždy díky tomu může růst do podobnosti Krista. Now think about that with me. Zkus nad tím způsobem This is the one goal you can have that no one else can destroy. Tohle je jediný cíl, který můžete mít a nikdo jiný ho nemůže pokazit nebo překazit. If your goal is anything else, pokud by vaším cílem bylo cokoliv jiného, then you're setting yourself up for major disappointment in life. Pak si sami sobě připravujete velký zklamání. Because someone can always mess up that goal. Protože vám někdo ten cíl vždycky může pokazit. If my goal is to be happy, pokud je mým cílem být šťastný, people mess that up all the time. Lidi mi ho budou kazit neustále. People in the church, lidi ve sboru, my wife, moje žena, my children, moje děti. But if my goal is to be more like Christ, pokud ale je mým cílem být podobnější Kristu. And another way to say that, if my goal is to please Christ, jinými slovy, pokud je mým cílem zalíbit se Kristu, nebo dělat radost Kristu, then it doesn't matter what anyone else does. Pak nezáleží na tom, co dělá kdokoliv jiný. There's always a response on my part that will please the Lord. Vždycky můžu zareagovat způsobem, který se Bohu bude líbit, kterým udělá radost. Or I can grow to be more like him. A nebo díky kterému můžu růst do jeho podoby. If that's your goal, life changes. Pokud tohle je vaším cílem, pak se změní váš život. So that's why this is so significant. And why I keep coming back to it. Proto tohle je tak strašně důležitý a proto se tomu neustále vracím. Especially in a marriage situation. A obzvlášť důležitý to je v manželství. Because they have wrong goals. Protože oni často mají špatné cíle. Now, just to complete this about companionship. Jenom abychom dokončili tuhle část o společenství. Since this is one of the purposes of marriage. Protože tohle je jeden z účelů manželství. Then we must ask ourselves if we're married. Pak my, kteří jsme ženatí vdaní, musíme přemýšlet. Am I doing everything I know to do so that my spouse is never lonely for companionship?
musíme se ptát sami sebe, jestli děláme všechno, co můžeme a dokážeme, aby se naše manželka, manžel necítila osamělý. Not based upon my own definitions and needs, but based upon her needs or his needs. Ne na základě toho, jak já vnímám její potřeby, ale jak ji vnímá ona. What's really interesting is how God links divorce with a lack of companionship. Je zajímavý, jak Bůh spojuje rozvod a s nedostatkem společenství. That's what Malachi 2:14 does. A takhle o tom mluví Malachiáš 2:14. It links these two ideas together. Spojuje tyhle dva koncepty dohromady. God was confronting them for divorcing the spouse that was the companion of their youth. Bůh je kárá za to, že se rozvádějí s manželkou, která byla jeho družkou v mládí. You cannot separate those two ideas. Tyhle dva koncepty nelze rozdělit. Where there's healthy companionship, there won't be divorce. Tam, kde panuje zdravé společenství, tam rozvod nehrozí. Okay, let's stop there. And some of the things I said there have to do with counseling in general. And from time to time, I'm going to talk about some of those issues with you. Tady se na chvilku zastavím. Část toho, nebo docela velká část toho, co jsem teďka říkal, souvisí s poradenstvím obecně a já času budu o takovýchhle věcech mluvit. Because there are basic counseling principles that apply to every counseling situation. Protože jsou určité poradenské principy, které se uplatňují do všech situací poradenství. And so that idea of going from the surface issues to the deeper issues back and forth is very important. Třeba ta představa nebo ta myšlenka jít z těch problémů, povrchních problémů k hlubším problémům a je velice důležitá. So when I said I have my radars up listening, nebo když jsem říkal, že si nasadím ty svoje radárky a poslouchám, I'm listening more for the issues in that bottom box than I am the top box. Já se snažím spíš poslouchat nebo spíš slyšet problémy, které jsou v té spodní škatulce, než v té horní. Because those are the more important issues. Protože ty tam dole jsou důležitější. And when they change there, a pokud se jim podaří změnit v té spodní škatulce, then we can make more significant change in those upper issues. Pak i v těch problémech tam nahoře může dojít k mnohem hlubší změně. But if all they change are the things in the top box, protože pokud by se změnilo jenom to, co je v té horní škatulce, without goal and motivation and view of God changing, aniž by se změnily jejich cíle, jejich motivace nebo jejich pohled na Boha, then it ends up once again just being a band-aid on a serious wound. Pak jsme dosáhli jenom toho, že jsme na vážné zranění dali náplast. Now believe me, those issues that are in the bottom box, věřte mi, ty otázky, ty problémy v té spodní škatulce, they don't always understand that the first time I talk to them about it. Oni ti lidé, kteří za mnou přicházejí, tomu častokrát na začátku nerozumí. I wish it was that way. You wish it was that way? Yeah, I wish it was that way. They would understand it that quickly. Přál bych si, aby to pochopili během prvního setkání. You know, meet one time with somebody, potkat se s někým jednou, 30 minutes, 30 minut promluvit, tell them they need to have a goal of pleasing Christ, vysvětlit jim, že potřebují mít za cíl líbit se Bohu, and then for them to go, yes! A oni, no jo! That's perfect! To je ono! Thank you. Díky. And their life changes. A jejich život se změní. That happens 1 out of a million. To se stává tak jednou z milionu. So it never happened yet to you. Yeah, 1 in a million. You had a million counseling sessions. About 5 million. Okay. Říkám, jednou z milionů, tak to se ti asi ještě ani nestalo, že? On říká, ne, už párkrát, už má tak 5 milionů za sebou. Yeah. But usually it takes a while. And in fact, this is what happens commonly. Obvykle to trvá nějakou dobu a většinou to běží nějak asi takhle. You labor with some people over these things. Vy vyloženě se nadřete s těmihle otázkama. 2 steps forward and then 3 steps backwards. Jsou to 2 kroky vpřed, 3 zpátky. And then a step forward. Potom krok vpřed. And then another step backwards. A zase krok zpátky. But then 3 steps forward and only 1 step back. A pak jsou to 3 kroky vpřed a jenom 1 zpátky. A little glimmer of hope. Začíná vysvítat nějaká naděje. Over time. Ale až v průběhu času. And I've had this happen more than once. A stalo se mi víckrát než jenom jednou. Or maybe 6 months later. Že možná po 6 měsících teprve. After working many times with them. Potom, co jsme se setkali už mockrát. I've literally heard this. Jsem doslova slyšel. Where one of them gets it. One of them understands it suddenly. Jednomu z nich to najednou dojde. And they'll tell me, so here's what you're telling me. A řeknou, takže vy se snažíte říct. My goal needs to be to please Christ. Že mým cílem musí být dělat radost Bohu, Kristu. I go, yes. A říkám,
Ano. And I'm thinking, I've been saying this for 6 months. A říkám si, už 6 měsíců vám říkám to samý pořád do kolečka. But you know, it's up to God to get that into their heart and their thinking. Je to ale na Bohu, aby tohle vložil do jejich srdce. But when they get it, ale ve chvíli, kdy jim to dojde, it changes everything. Pak se změní úplně všechno. And we start making better progress. A začneme postupovat mnohem lépe. And that's a wonderful thing to see happen. A je úžasný tohle vidět. Okay, questions about all that? Otázky k tomuto všemu. Good, someone else. Dobře, někdo další? Not just companionship, but maybe that about counseling in general. Nemusí to souviset jenom s tím společenstvím, ale možná i s poradenstvím všeobecně. My radar is up for goal more than anything else. Můj radar je nastavený na cíle víc než na cokoliv jiného. By the way, people have asked me how successful my counseling is. Mimochodem, lidi se mě někdy ptají, jak úspěšný to moje poradenství bývá. Or they'll ask it, how effective, how successful is biblical counseling? Nebo se ptají, nebo to položí jinak, jak efektivní a úspěšný je biblický poradenství. Using the Bible alone for your counseling. Když používáte ve svém poradenství pouze Bibli. And here's my answer. Moje odpověď zní, it's 100% effective. Je 100% účinný. Pokud the people want to be more like Christ. Lidé chtějí být podobní Kristu. It's 100% effective. V tu chvíli je biblické poradenství 100%. If that's not their goal, pokud tohle není jejich cílem, we're wasting time. Pak jen mrháme časem. It's not effective at all. A není to k ničemu. Yeah. Yeah. Good question. Moje otázka by byla, ve které chvíli ty to poradenství utneš? Říkal, že jste spolu 6 měsíců třeba mluvili s těma lidma. Ve kterou chvíli ty už řekneš, že to nemá smysl dál pokračovat? Yeah, that's a very important question. To je velice důležitá otázka. Anyone else? Někdo další. Time for break? Čas na přestávku. Oh, you want me to answer it? Aha, vy jste chtěli, abych odpověděl. I'm sorry. Let me say a few things about that. Řekl bych k tomu pár věcí. Different things in the counseling. Different reasons in the in the counseling. Několik různých důvodů v poradenství. Okay. Aha. Yeah, different things will cause me to stop the counseling. Jo, jsou různé věci, které mě přimějou končit to poradenství. Let's take the best case scenario. A vezměme si ten nejlepší případ. They're growing. Rostou. They're changing. Mění se. So, we don't need to meet anymore. Takže už není zapotřebí, aby jsme se dál setkávali. I kind of, like a mother bird, I push them out of the nest. Tak trošku jako matka ptačice prostě vyhodí ty svoje mláďátka z hnízda. And maybe I was meeting with them every week or every other week. Nejdřív jsem se s nimi možná potkal co týden nebo co 2 týdny. But they need to fly on their own for a while. Ale teď už potřebují aspoň nějakou dobu lítat. And it's okay if they have some failures. A je v pořádku, když se jim něco nepovede. But they've learned what to do about them. Ale už se naučili, jak se v takové situaci zachovat. And how to apply what they've learned. A jak uplatnit to, co se naučili. And maybe they had to repent and confess to one another. A možná budou muset činit pokání a vyznat si to navzájem. I mean, not everybody needs counseling. Ne všichni potřebují poradenství. I mean, we all have struggles. My všichni zápasíme s něčím. We all have trials. Všichni máme zkoušky. Every marriage has moments of frustration and irritation. A v každém manželství dochází ke chvílím, kdy je to těžké. That's part of life. To je prostě součást života. In fact, that reminds me of a man I was counseling one time. Což mi mimochodem připomíná jednoho člověka, se kterým jsme kdysi měli poradenství. And after about 3 or 4 weeks, kdy asi po 3-4 týdnech, I realized that I don't need to counsel him. Jsem si uvědomil, že on mě vlastně nepotřebuje. Because here's what he would say each week. Protože on každý týden říkal, well, I had a trial this week. Já mám ten týden zkoušky. Jakože prožívám zkoušku. Going. So? No. So did I. Já taky. So I needed to help him learn how to handle trials, but we all have trials. Já jsem mu jednoduše potřeboval pomoct pochopit, jak zvládat zkoušky. I pushed them out of the nest. Protože všichni máme zkoušky. Takže vystrčím je z hnízda. And maybe I'll meet with them, let's say, let's schedule make a month later, we might meet again. A možná se domluvíme na setkání zase za měsíc. See how it's going. Aby jsme zjistili, jak se daří. And then maybe after that, maybe 3 months later we'll meet. A možná again, potom se potkáme až za 3 měsíce. Or if something comes up, call me. A nebo mi zavolají. So that's the good reason for ending counseling. To je dobrý důvod, proč ukončit poradenství. Another reason would be though they're not doing the things I'm asking them to do. Další důvod by byl,
když oni nejsou ochotní dělat věci, které od nich já žádám. I'll talk a little bit about that today, that many times I'll give them homework to do. O tom budu ještě mluvit později. Já častokrát těm párům dávám nějaký úkol, který chci, aby udělali. Projects. Nějaký projekt. Things to read. Nebo něco, co si mají přečíst. Lists to make, to write down. A sepsat si seznam. And I'll talk a little bit about that the next session maybe. A asi už v příští části o tom budeme mluvit. And you know, they come back the next time and they didn't do it. A když za mnou přijdou znova, neudělali to? Well, I was busy, I was tired, and a lot of things happened at work. No, měli jsme toho moc, byli jsme unavení, v práci to bylo nad hlavu. I say, well, okay, I understand. Říkám, dobře, já rozumím. I'm gonna give you that same assignment again. A já vám dám ten úkol znova ještě jednou. And they come back again, they didn't do it. A znovu se vrátí s tím, že ho neudělali. I'm not going to keep meeting. Tak v tu chvíli už nepokračuju. Because I have to be a good steward of my time. Protože musím být dobrým správcem. There's other people who would like to meet. Jsou další lidi, kteří by se mnou rádi setkali, kteří chtějí pomoct. So in that case, here's what I'll tell them. Že v takovém případě já těm lidem řeknu. I'll say, here's the deal. Říkám jim, takže domluvíme se takhle. I really do care about you. Mně na vás opravdu záleží. So I'm going to give you that same assignment again. Takže vám dám ten úkol ještě jednou. When you complete it, až ho dokončíte, give me a call. Zavolejte mi. You know, and we'll find a time to get together. A najdeme si čas na setkání. And many times I never hear from them. A častokrát už od nich vůbec neuslyším. So there's one. To je další tedy důvod. Another one would be maybe they're just not trying to apply things, or they just want counseling. That's all they want. They don't want to change. Další důvod by mohl být v situaci, kdy vidím, že se nesnaží nic z toho, o čem mluvíme, uplatňovat. Nechtějí změnu, chtějí jenom prostě poradenství. You know, that's the Rogerian model of counseling. What? Carl Rogers. Rogerian. To je Rogerovský styl poradenství. In Rogers' counseling, he said they never give answers to people. On říká, že lidem nikdy nedává odpověď. You just reflect back what the people say. Prostě jednoduše reflektujete to, co ti lidé říkají. Because you're jim zpátky. He says it's non-directive counseling. You don't give directions. A o poradenství říká, že nemá být direktivní, tedy žádné příkaz, žádné pokyny. So here's what they would do. A funguje to asi takhle. Somebody comes in and meets with you. Někdo za váma přijde. And you say, well, you know, what's the problem? A vy se ptáte, co je za problém? You always say it very nicely. What's the problem? Vždycky velice hezky řeknete. Takže s čím se trápí? They say, well, I'm depressed. A říkají, já jsem v depresi. And so you go, depressed? A vy řeknete, v depresi? Yes, I'm just really down. Jo, Feel prostě bad. se cítím opravdu mizerně. Down? Mizerně? Feel bad? Cítíte se špatně? Yes. It affects all my areas of life. Ovlivňuje to všechny oblasti v mém životě. It affects all your areas of life? Všechny oblasti v životě? You just keep reflecting back. Prostě po nich jakoby opakujete. You don't give any answers. Nedáváte jim žádné odpovědi. And so in his model of counseling, v tom jeho modelu, the counseling session poradenské setkání is the highlight of the week. Je takový jako nejsvětlejším bodem celého toho týdne. You live for the next counseling session. Ten člověk žije pro další setkání. So you can ventilate. Aby mohl ventilovat, co prožívá. You can have catharsis. What? Catharsis. You can just spill out and get rid of everything. Prostě to ze sebe všechno schodit. And so you can leave feeling better. Abyste odcházeli s lepším pocitem. But no directions are given. Ale nedostanete žádný pokyny. And so they're miserable all during the week until the next counseling session. Takže během celého týdne se cítí mizerně až do toho dalšího poradenského setkání. And so this counseling is just the opposite. Moje poradenství je úplně opak. The highlight of the week is not the counseling session. Tím nejsvětlejším bodem není poradenský setkání. That's to touch in with one another, touch base with one another, and get caught up. To je to, kdy se setkáváme. And give some directions. Kdy dostanou nějaký pokyny. And send them out to do work. A kdy je pošlu, aby se s tím poprali. To apply some things. Aby to uplatnili. Because I'm there to help them change. Protože já jsem tu proto, abych jim pomohl změnit se. So if I find their goal is not to change, a když zjistím, že jejich cílem není změnit se, then at some point I just say, you know, pak potom v nějakém chvíli řeknu, víte co? We're not going the same direction together. My nejdeme stejným směrem. Maybe one more would be an unbeliever. A ještě možná jeden důvod by bylo v případě nevěřícího. If I can come to conclude that they're not saved, když dojdu k závěru, že ten člověk není spasený, and they're really not wanting to hear any of this, a nic z tohohle nechce slyšet, then I'm not going to keep counseling with them. Pak dál tu poradenství nebudu pokračovat. An unbeliever or a believer, either one, if they're acting like they really do want to hear, ale pokud za mnou přijde ať už věřící nebo nevěřící a je zřejmý, že chce
They want to what? They want to hear, they want to listen. Chce slyšet, chce naslouchat. I mean, an unbeliever, even he wants to hear more about Christ and the gospel. I když je to třeba nevěřící, který chce slyšet víc o Kristu, o evangeliu. Oh, I'll keep meeting forever with that Pak se s person. ním budu setkat třeba do nekonečna. So here's the bottom line answer. Takže ta taková souhrnná odpověď. I'm a visual person. I use a lot of visual aids. Já jsem takový vizuálně fungující člověk, používám hodně vizuálních pomůcek. I have a whiteboard that I use in counseling. Já mám u sebe tabuli, na kterou kreslím během I'm constantly drawing pictures neustále nějaký obrázky tam to mám, illustrate things. abych ilustroval to, co And říkám. sometimes the person will get up and they'll erase it and go, no, it's not like that. It's more like this. And they'll draw it a different way. Častokrát ti lidi tam vezmou tu houbu, smažou to a řeknou, ne, tak to není, je to takhle, nakreslí vlastní obrázek. A to je dobrý. All right, so I don't have my whiteboard right now. We'll get one. But so visualize this. Já tady teď nemám tabuli, nějakou si seženu časem, a teď si teda představujte se mnou. There's this perfect line, knife edge line, thin line, that's the perfect place for you to be as a counselor. Máme tady takovou čáru, tenkou jako ostří nože, která, to je to dokonalý, kde byste jako poradci chtěli být. You always know the right answers. Vždycky znáte správnou odpověď. You always say the right thing. Vždycky řeknete to správnou věc. And on this issue, you know perfectly when to end the counseling with somebody. And what? You know when to you know perfectly when to end the counseling. A víte naprosto dokonale, kdy ukončit to poradenství s tím člověkem. That's where Christ is. Okay. Tady je Kristus. To je Kristus. Tady na téhleté čáře. I'm within a broader range like this. Já se nacházím někde v širších hranicích. And I cross that line every once in a while. A čas od času se mi podaří tu tenkou čáru protnout. And on this issue, these two extremes out here would be labeled this way. A ty dvě hranice, ty dva extrémy k téhle otázce by byly z něj asi takhle. Law and grace. Zákon, milost. Law would be, I'm not talking to this person anymore. I'm not going to meet with them anymore. Zákon by řekl, s tímhle člověkem už se nebudu bavit, s tím už nebudu ztrácet čas. Grace would be going longer with them. Milost by bylo pokračovat s ním ještě dál a zkoušet to. So here's what I've concluded. Takže ten můj závěr je, I don't know sometimes that perfect line of when I should stop counseling with já somebody. neznám častokrát tu dokonalou hranici, kdy přestat. And I know I'm going to err. I'm going to make an error either on the side of law or grace. A buď to sklouznu víc na stranu zákona, nebo víc na stranu milosti. Ending the counseling too soon or ending it going too long. A buď to skončím příliš brzo, nebo příliš pozdě. And so I choose to go too long. A já v tu chvíli, když si mám vybrat, na kterou stranu sklouznu, and operate out of grace with people. Radši sklouznu na stranu milosti a pokračuji příliš dlouho. Literally that means if I believe it's probably we should not counsel anymore. Tedy doslova to znamená, že pokud já mám pocit, že už to nemá smysl, I'll probably go one or two more times. tak to ještě zkusím aspoň jednou nebo Just dvakrát. so I have a clear conscience. Jenom abych měl čistý svědomí. Then when I end it, že když už ukončím to I've done all I can do. tak jsem udělal opravdu všechno, co jsem mohl. So I apply that principle to a lot of things. A tady tenhle princip uplatňuji ve spoustě věcech. Tu hranici tenkou jako ostří nože a ten širší záběr. As a pastor, I want to be known for erring more on the side of grace than the side of law. Jako kazatel bych rád, aby lidi vnímali, že víc chybuju na straně milosti, než víc sklouzám na tu stranu milosti, než na stranu zákona. As a father, I want to be known by my children on erring more on the side of grace than law. A stejně tak jako otec. Chci, aby i moje děti vnímali, že víc sklouzám na stranu milosti, než na stranu zákona. Okay. All right, break. Přestávka.